Tak jo, podívej se, já se rozjedu, jo? Rozjedu se, dívej na to, jo? Dívej, rozjíždím, jedu. Doufám, že napadneš aspoň do stromu teda, no. Ne! Ty hajzle, jede mrňavá, teďkon to skočím. Spadne. Spadnu, no, že jsem to říkal. U toho, teď zohříš, musíš zohřet. Ne, vidíš, je tam voda, vidíš, je tam voda. Mě tak to nemůže vybuchnout ani to auto potom. No, ale může, ono, dívej, ten motor... Ten nádrž je dole. Ale nádrž není v dole, tady tyhle z ty auta mají nádrže úplně všude. To je pěkně rovno, ne? Normálně tomu, já teďka půjdu pěť, ale tomu autu, když střelíš do kola... Dneska hrde už na kameň, bože. Ale drž hubu. Tomu autu stačí, když střelíš do kola, pořád... Sakra! Aby se zabij... Ha. Přežije taky, ty. No co chtěl? No, že tomu autu stačí, když střílíš pořádně do kola a ona potom stejně vybuchne. To je kola prdne. No. Podívej, ulovíme si tady tohle, víš, já do ní střelím, jo. No tak ukáž, ne? Ukáž, jak mi střílel. No ona utíká, je už daleko, já nevím, jestli to odhadnu, no, ne, no, no tak to jsem to neodhadl. Ale pojď, jo. Ježíš, ale chudák, víš, jak to bolí? Kusy, taky do tebe střelí. No, to by mi to možná bolilo, ale i to nebolí. Ji už nic nebolí teď, takže počkej, je už teď nic. Já si vezmu tadyhle tento a jdeme. Tak a tadyhle. Teď to ještě, to je... Tohle nedělej, to je... To... Co jsi to udělal? Tak, teď půjdu a podívej se, jo, potajmu. Vidíš to, já střelím pěkně. Ty jsi to sil do análu, ty brňo. Ježíš, co jsi to udělal? Proč to udělal? Víš, jak to bolí? Zkus si to! No tak, vraž mi něco do análu, když chceš ty... Tohle bude trošku zprostí, možná. Nevadí. To nevadí. Vypípat. Vypípat, ano, vypípat. Všechno. Tak, musím utíkat. Před kým? Před kozum? No, ona by mě žalovala, víš? Chci auto. Já, hele, tamhle je znovu to, zase je tamto. To auto, se kterým jsem posledně jel, se kterým jsem skočil, no je tam znovu. Vidíš, ano, to auto se neinkarnovalo. No, já už bych chtěl znovu nedále. Vím, jak by skončil, já už jak skončí, normálně, to zase rozbiješ. Nerozbiju, podívej. Teď si ho srazil. Nesrazil. On uhnul. Není taky blbec, jak ty vyskáči pod auta. Vlastně já tady skáču pod auta, ale tak... No jenom, že ty to přežiješ, on to nepřežil. Ty budeš žalovat. Dobrá, tak... Ty nezabíš lidi, to mi neříkej. Ani za sradný, že nezabíš lidi. Ale já Já s tebou nemůžu mluvit, když říkám to prostě, ty to tady nějak musíš koment. Sakra, vidíš to? Vidíš to ty? Ty ani nemůžeš řídit. Já jsem to čekal, to auto zase vybuchlo. Zase. Ne, jebal jsem to do tebe.